Ha! nekupovat. No, ale kdybyste teda trvali na nějakých blížších informacích, tak vás vítám u dalšího nervétního kalendáře. Máme tu VK7501K eh, za 7500 goldů. Ty vago, já byl připravený se tady tomu vysmát, až tady uvidím 9000 nebo 10. A von je to za 7,5. OK, no, tak se na ty statistiky teda podíváme. Takže 490 alfa, jediný co ten tank má, 226 pene, slušná pene na goldu, máte 263 na APCRkách, máte strašně dlouhý reload, strašně špatný DPM, -ko, blbý chování děla, pomalý otáčení věže, máte pancíř, k tomu se ještě dostanu, jste pomalý a máte průměrný view range. Tenhle ten tank bych nikomu, opakuji, nikomu nedoporučil. Tím, že stojí jenom 7,5 tisíce goldů, tak to je obhajitelný. Ale furt je to strašný šrot. Tak ale má to aspoň ten pancíř, ne? No, jasně. Má to dobrý sidescrap. Ehm, samozřejmě v ten moment máte jako 300 aktivního na, na celém boku, takže jste schopni bez problémů sidescrapovat, když vezmu něco takový dlho, tak jako jednoduchý sidescrap, že jo? A pak BUM! 200 padé. takže jakákoliv devítka, desítka na hitech, vás pení jak máslo, hlada desítek nepotřebuje ani goldy, vás pení jak máslo, tak jako tak. Máte 40 mm na střeše, což znamená jakákoliv 122 uh, vás pení na autopene, protože je to 40 mm nominálního pancíře, takže je to overmatch, což znamená, že každý ruský dělo vás bude penit. No a co když se na tu druhou stranu? No, když se na tu druhou stranu, tak je to ještě horší, dámy a pánové, protože tady máte kopulku. Kopulka má 160 aktivního. E, mimochodem, Renegade má nějakých 180, což znamená, že ta kopulka je papír. Takže i kdyby náhodou vás nebyli schopni penit vůbec nikde, tak kopulku furt peněj. Samozřejmě máte i spodní plát. Spodní plát má 190 aktivního, což není špatný. A když pojedete po volným prostranství, tak byste měli nějak takhle, možná ještě o trošičku víc a jste schopni dostat úplně ze všeho 200+. Plus. Což je příjemný, kromě teda té kopulky samozřejmě, to tam je vždycky a bude tam vždycky. E, takže pancíř bude fungovat, když spojete v sidescrapu na téhle straně a nebudete proti desítkám. Tak, dělo. Dělo bude horor. Dělo je absolutní horor. 028, 017. Já ten tank nevlastním, chci upozornit, ale mám marknutý VKBčko. A VKBčko je tenhle ten tank jenom asi tak o 30% lepší úplně ve všem. Což znamená, že dělo na VKBčku umí být pěkný troll a tohleto je ještě mnohem horší. S tím, že jak dělo na VKBčku, tak na SNS 5 umí být hodně dobrý když spamujete full gold. Jak má střílíte AP, tak to jako s rovnou jako můžete střílet brambory. Pokud fakt nejste top tier, kde jako v podstatě má stačí trefit tank, tak jste v high. A s tím s těma 226 pene, tak ani nevím, jestli vám bude stačit trefit tank. Jo. Takže dělo bude taky strašný. A to ani nemluvím o tom, že je to pomalý jako kráva. Takže když se teda takhle hezky vrátíme do garáže, je to jednoduchý ve světě hyperturbo OP premiáků, kde máme raketově poháněný premiáky s pěti autoloudrama, tak by mě nikdy v životě nenapadlo si koupit VK. Jo. Jediný, co to dělá jako mírně OK, pokud prostě tyhle ty tanky máte fakt rádi, tak je to, že to stojí jenom 7,5 tisíce goldů. Ale tohleto bych nekupoval objektivně asi ani jako dárek lidem, který jako nemám moc rád. Jo? Takže za mě určitě nekupovat, ale pokud fakt jako trváte na tom, že ten tank chcete, tak když se vás někdo bude ptát, tak mu říkejte, že jste to koupili, protože to bylo velice levný. Takže tohle bylo asi budu všechno a uvidíme se u dalšího videa.